Dámy a pánové, dobrý den. Dneska to bude hodně stručné, protože budeme řešit dvě témata. Jedno téma je vylosování výherců soutěží o detailing a o zážitkovou jízdu v Tesle. A druhé téma je, co dělám s penězi, které vydělám z reklam na YouTube. Takže v tom prvním tématu bych chtěl vyhodnotit všechny lidi, kteří se přihlásili do soutěže. Ve stručnosti zopakuju podmínky. První podmínka byla být odběratelem kanálu Akcelerace videoblogy, zároveň sledujícím na Instagramu. A třetí podmínka byla napsat nějaký originální komentář pod to dané video. No a co z toho vzniklo? Vzniklo z toho v rámci detailingu 160 originálních komentářů, v rámci Tesly 153 originálních komentářů. Nepočítal jsem do toho už reakce na ty komentáře, to jsem nezapočítal do toho, protože to už nebyl originální komentář. A taky jsem udělal ještě jednu věc, když jsem potom dával všechny ty komentáře do excelovské tabulky a přiřazoval k ním originální unikátní číslo, tak jsem nezapočítával více komentářů od jednoho člověka, respektive dal jsem mu stejné číslo, tak aby nikdo nebyl zvýhodněn. Zabírám to tady touhle kamerou, samozřejmě potom tady touhletou kamerou a potom vlastně mám ještě puštěný tady rekord na Hypercamu, takže nechci, aby to vypadalo, že něco falšuju, nedej bože, nebo něco takového, takže všechno je originál, všechno je tak, jak má být. Co se týče toho detailingu, tak za chvilku vylosujeme nějaké náhodné číslo. V podstatě, když se podíváme na to, co tady jako je vidět, tak to jsou vlastně veškeré komentáře k tomu videu a každé má svoje číslo. Já jsem si tady připravil ještě online generátor náhodných čísel, aby to bylo ještě čistší celé, tak já si tady nechám jako vyčistit tu paměť a nechám generovat tři řádky za sebou. A jak vidíte, tak se opakují čísla od vlastně jedničky až po 160. Tak. A v rámci tady tohoto, těchto čísel vidíte, že všechno je opravdu náhoda. Vyčistíme to a vygenerujeme jedno číslo a výhercem se stává číslo 41. Takže já se podívám na komentář 41 v rámci detailingu. Je to komentář Tom Pro. Chci vyhrát, už jsem to týden neměl. Tak, výborně. Já poprosím tohoto soutěžícího, aby se přihlásil na e-mail, který bude pod videem a napsal mi adresu. A napsal mi, prosím, také nějaké dva nebo tři komentáře, případně print screeny, které udělal jinde než u mě, pokud se tak stalo, abych měl jistotu, že je to on. To je jeden výherce detailingu, takže gratuluju, Tom Pro. A teďka se podíváme na Teslu, budeme hodnotit to samé, to znamená, tady máme vlastně originálních komentářů 153. Tak, 153 komentářů a opět, když tam někdo byl dvakrát, tak jsem, nebo třikrát, tak jsem mu dal stejné číslo. Online generátor vyčistíme, uděláme opět, vyčistíme, dáme tam 153 komentářů a vygenerujeme zase sérii tří řádků čísel, abyste měli 100% jistotu, že nějak nepodvádím. Vyčistíme tu cache tam, co tam je, vlastně vyčistíme to a vygenerujeme jednoho výherce, to je číslo 54, druhého výherce číslo 57 a potom číslo 125. Takže opět se podíváme, 54, ať to zrychlíme, 54, 54 a Miloš Novotný, děkuji za další skvělé video. Není zač, Miloši, prosím tě, ozvi se mi, no prosím vás, ozvěte se mi, abych se nejradši tykal všem, ale to jako nevím, jak to bude. A pak tady máme Dominik Svoboda, super recenze. Takže Dominik Svoboda, Miloš Novotný a potom ještě třetí výherce je 125 číslo. Říkám to správně, 125, protože dělám všechno online, tak ať to se někde nespletu. Jasně, a potom je Lukino. Opět poprosím všechny tři výherce, aby se mi ozvali na e-mail, který je pod videem a zároveň připojil ještě nějaké dva nebo tři komentáře, které dělali jinde a divím, že to jsou skutečně tito lidé. A to je všechno. Tohle to byly dvě soutěže.
U té Tesly nemusíte se ničeho bát, všechny poukazy jsem osobně zaplatil za vás, takže stačí, když se vlastně projedete v Tesle. U toho detailingu je tady Břeťa Kapusta, je tady CarPro Design společnost, který vám pošle ten poukaz na 10 000 Kč na to mytí, to do soutěže věnoval on sám. Takže to by bylo asi všechno, ale ne úplně všechno, protože tam ještě druhé téma, a to téma zní, co dělám s penězi, které vlastně vygeneruju v rámci YouTube. Já jsem říkal, že peníze nepotřebuju, respektive podnikám v úplně jiném směru a ty peníze, které se vydělají na YouTube, jdou vždycky na dobrou věc, na dobročinné účely. První, co jsem udělal, bylo, že jsem poskytl veškeré své příjmy nemocnému Jakubovi Francovi, který měl problémy s boreliozou, má velké dluhy, potřebuje je splatit, takže my jsme se rozhodli, nejenom já, ale i Luckyman 1984, který mi půjčil obě dvě Ferrari, čemu budeme pomáhat ze všech sil. Vzniklo z toho video, podívejte se na něj, je to video na Instagramu teda, je to video i na YouTube a je to v dubnu točené. Je tam i vlastně spotřeba mojí R8, kdy jsem jel vlastně do Ostravy a zpátky. No a pak tady je druhá věc a to je ty peníze, které přišly poté, až do vlastně do konce tohoto roku, tak ty jsem věnoval, jednak jsem dal 7,5 tisíce na útulek pro psy, kdy paní majitelka má opravdu velké problémy zafinancovat ten útulek celý, takže to jsem vlastně dal 7,5 tisíce a pak, co jsem udělal, bylo, že jsem si našel stránku darujhračku.cz, kde obdarovávají lidé handicapované, sociálně vyloučené nebo jinak nemocné, případně děti bez domova. Takže všechny ty děti si napsali takové přání, vám to můžu ukázat, jak to tady asi vypadalo. V podstatě darujhračku.cz a tady jsem si našel Adelu 15-letou, která chtěla od Ježíška Acer notebook a další věc je chtěla psací stůl a židli. Mě to strašně jakoby rozesmutnilo. V podstatě je jasné, že Adele nikdo ten notebook nerezervoval, protože je to velmi drahá věc. Takže jsem se rozhodl, že ten notebook na Alze objednám, koupím a pošlu jí ho. Ten notebook dneska jsem vyzvedl po hodinovém čekání, takže tady je notebook pro Adelu, která má 15 roků a která by ráda ten notebook měla. Ten notebook teda zítra odešlu přes DLS. A ten psací stůl a židli to zatím asi ne, ale samozřejmě budu se snažit jako dále pomáhat. Nemluvím tady o pomoci, kterou dělám ze svých vlastních zdrojů a kolika projektům vlastně pomáhám, protože se to nehodí. Myslím si, že se to nehodí, že tady tohle to je o tom hlavně, čím vlastně pomáháte vy. No jak pomáháte? Tím, že se podíváte na tu reklamu. Je to otravné, ale slouží to dobré věci. Dobře. Tak možná ještě, kdybyste chtěli vědět ty platby, které jim přicházely vlastně z YouTube, tady tahle ta platba těch 12 364 korun, tak to je přesně ta platba, kterou jsem potom předal Jakubovi, to je ten konečný zůstatek, který vlastně byl za celé čtvrtletí a vlastně tyhle ty platby potom přicházely mně za reklamy, které se vygenerovaly přes YouTube. Je to dohromady, tuším, teďka si nejsou úplně jistý, ale myslím, že to dohromady nějakých 19 000 korun. Já jsem zaplatil 21 000, ale to už je jenom takový jako mini detail. Dobrá. To je všechno. Já vám děkuju za pozornost, takže děkuju, gratuluju výhercům, kteří vyhráli 3 poukazy na Tesla Model S. Zážitkovou jízdu a jednoho výherce, který vyhrál detailing pro své auto. Nezapomeňte zítra v 11.30 sledovat YouTube, protože budu vydávat test, který si myslím, že opravdu stojí za to, teda protože on možná tak na první pohled nevypadá, ale fakt je to nabité dobrými informacemi, myslím. A těším se na viděnou. Na viděnou.